Já vás vítám už u pravidelného videa, které natáčím začátkem každého měsíce, kde vám dávám svoje tipy za uplynulý měsíc. Tak tady videa se vždycky snažím dělat trošku rychlejc, takže uvidíme, jestli se mi to podaří. Tak já rovnou začnu teda. V lednových slevách po vánočních jsem si koupila Foreo UFO, což je Foreo UFO Mini, což je přístroj na aplikaci plátínkových masek. Ne, teda je jako jenom nějakých, který si koupíte v drogerce, prodávají se tomu speciální masky a funguje to na vlastně LED světelné terapii. To, když vlastně zapnete ten přístroj, tak vám to vydává různý světla podle toho, jakou masku máte zrovna. Je to vlastně to tam nějaký červený, zelený, oranžový LED světla. Plus to vibruje, plus to hřeje, když to má hřát, protože každá ta maska má teda jiný ten program, to vám hnedka vysvětlím. Ty masky se prodávají takhle zvlášť zabalený po jedný a prodávají se vlastně po pěti kusech v tom jednom balení. Tady to si rozbalíte, tam je ta plátinková maska, takový kolečko, to dáte do toho přístroje, ten zapnete, pak to tady upevníte tady tím kolečkem, aby to tam drželo. A v telefonu máte aplikaci na to, kde si najdete přímo, kterou masku zrovna máte. A podle toho vlastně se ten přístroj se spojí s tou aplikací a podle toho vám vlastně jako nastaví tu proceduru, kdy to má hřát, kdy to má masírovat, kdy to má mít různý ty světla. A jo, tady má to na zelený LED světla. Jsem teďkon zmáčkala teda poslední, že chci tam dát tu poslední jakoby proceduru, kterou jsem tam měla dneska ráno. A tady ten přístroj se teda prodává ve více provedeních. Je to Foreo UFO Mini, což je tenhle. Pak Foreo UFO, který je větší. Pak Foreo UFO 2 Mini. Mini 2, Foreo UFO 2 Mini, Mini 2, nevím. A Foreo UFO 2. To je prostě další generace. Jo? To je ten úplně ten nejstarší generace. Ten, a ta Mini je vlastně úplně nejlevnější. A plus jsem to ještě koupila po vánočních slevách. Takže to vlastně vyšlo opravdu na docela jako dobrý peníze. Proto jsem to koupila. Nechtěla jsem kupovat to. To mini, nechtěla jsem kupovat to velký, protože se mi prostě nechtělo investovat do něčeho, co jsem nevěděla, jestli budu používat, ale je to super. A jediný rozdíl oproti tomu velkýmu je to, že tady to velký Foreo UFO má ještě kryoterapii, to znamená, že ještě vlastně chladí, takže to můžete používat i víc masek. Ne všechny masky jsou právě na této Foreo UFO čistící masky, které potřebují právě to chlazení, tak ty nejdou na tady to mini, protože to nechladí, to jenom hřeje. Tak, takže to jenom bych vám vysvětlila, proč jsem to koupila, protože to bylo fakt docela za dobrou cenu. A fakt to používám tak třikrát týdně. Ty masky, která už jsem vám ukazovala, jsou různý. Já mám tady Glow Addict, tak abyste jako měli prozářenou tu pleť. Pak tady mám Manuka Honey, to je taková výživná. Youth Chunky, to je proti vrázkám. Call It A Night, to je na noc. A pak mám tady Make My Day na den, jo. A prodávají se teda po pěti kusech, když se to pak, jsou jako docela drahý, ale fakt, když si to potom jako vydělíte, tak to stojí úplně jako normální plátinková maska drogerky, není to pak jako vlastně, není to jako nějak hrozně cenově, že by vás to, jako až to musíte prostě koupit dohromady, že to prodávají po těch pěti. Já jsem s tím teda hodně spokojená, fakt mi to vyhovuje. Jo, ještě jsem zapomněla asi říct to nejdůležitější, že celá ta procedura nanášení té masky, vy to vlastně takhle pak s tím jezdíte po obličeji a celý to trvá minutu a půl, takže to fakt hrozně jako rychlý a za minutu a půl máte tu masku prostě aplikovanou, pleť krásnější a je to takové jako urychlení vlastně vstřebávání té masky. Já jsem s tím spokojená. Nemyslím si, že to je něco, co musíte za každou cenu mít, ale pokud jste o tom uvažovali, tak za mě jo, za mě fakt super. Jestli chcete, abych vám i natočila nějaký jako speciální video na to, protože tam je hrozně jako moc věcí, které bych vám ráda řekla, ale nechci to jako zase dávat sem do toho videa, abych tady úplně jako nemluvila 10 minut jenom o Foreu. Takže pokud by vás to zajímalo, napište mi do komentářů a ještě na to natočím nějaký video. Pak další takovou kosmetickou pro mě novinkou, kterou jsem si oblíbila v lednu, byla tady ta sůl do koupele. Už vidíte, že už jí tam moc není, ale že už jí tam docela dost ubylo. Je to od Almana Soap, což je oblíbená značka, to asi víte. A tady ta je Orange Boost, je to teda z vůní pomerančů. Takhle to vypadá. Jsou tam i takový kusy, ono to není moc vidět, protože jsou tam zahrabaný kusy pomerančů. Ale voní to opravdu úplně nádherně jak pomeranče.
když si to dáte do té vany, tak vám celá ta vlastně koupel voní pomerančově, je to fakt paráda, jako hrozně vonavý, hrozně příjemný. A hrozně jsem si to oblíbila, hrozně moc. Takže samozřejmě ve dnech, kdy si nemeju hlavu, že jo, protože pak mám pomeranč v hlavě. Tady to trošku vidět ty kousky, že tam jsou. Tak. Pak tady mám už věci, které teda vám neukážu, protože to jsou spíš typy na filmy a tak. Můj oblíbený film za leden je nová Disneyovka. Jmenuje se Encanto. A určitě jste už o ní slyšeli, předpokládám, protože je hrozně vyhypovaná. Teda hlavně v Americe, tam se o ní mluví teďkon pořád. Ve všech jako večerních talk show, co tady jako sledujeme s manželem, tak vždycky tam jako o tom mluvěj. A právem teda, jako ten film je fakt skvělý, je to teda animovaný film. A ten příběh jako je hezký, je to, já to vždycky brečím, je to víceméně příběh o rodině, která má jako kouzlo, nebo je kouzelná. Každý člen té rodině umí dělat něco jako nadpřirozeného, takže třeba jeden z nich umí všechno slyší, má jako speciální sluch, druhá zase jako je hrozně silná, třetí prostě čaruje kytky, nebo to je jedno. Jako každý má prostě nějakou speciální dovednost. A kromě jedné holčičky, ona je, já nevím, tam to jako neříkaj, kolik je, podle mě je třeba kolem 15 let, která nemá jakoby žádnou schopnost, je vlastně člen té rodiny a nemá žádnou schopnost. A o tom to vlastně ten film je, že ona jediná jakoby nedostala žádnou přirozenou schopnost. A ten příběh je hezký, není teda jako něco úplně extra, ale je hezký, říkám, já po každý jako brečím ke konci, protože to prostě mě to hrozně dojímá. Ale co myslím, že kvůli čemu je to tak hrozně populární teďkon, je ta hudba. Tu hudbu totiž složil Lin-Manuel Miranda, což je skladatel, který je teďkon taky hrozně populární teda, ale jako právem. On složil muzikál Hamilton, jestli znáte. Mimochodem Encanto je na Disney+. Teď se úplně přeskočím, ale Encanto můžete vidět na Disney+. Určitě ho seženete i někde jinde. Ale právě říkám kvůli tomu, že muzikál Hamilton je taky dostupný na Disney+. Musíte teda mít VPNku, protože to ještě česká verze není. A ten muzikál Hamilton je taky úplně jako dokonalý hudebně. Prostě jeden z mých oblíbených muzikálů, Lin-Manuel Miranda, tam vlastně i hraje, nebo už teď ne, protože už mají prostě několikátý rok už to hrajou. Myslím, že od roku 2016 ten muzikál hraje na Broadway. Ale z začátku hrál tu hlavní roli toho Hamiltona. Teď už samozřejmě jako nehraje. Ale je to úplně neskutečně jako krásně napsaný muzikál. Kromě toho Lin-Manuel napsal i hudbu k Disneyovce Moana. V češtině to myslím Vajana. Já nevím, proč. To jsem nikdy nepochopila, proč jako to měnějí, jo, ty jména. Když jako to Moana, proč už nezůstane Moana, když už je to prostě stejně nějaký cizí jméno a dají tomu Vajana, což je taky úplně jako nesmyslný. No to je no, to jenom jsem chtěla říct, že složil hudbu teda i k tomu. A teď právě složil hudbu k tomu Encantu. A musím říct, já teda docela ráda sleduju na YouTube různý videa, který třeba jako učitelé hudby reagujou na to, na tu hudbu z tohohle filmu. A vždycky úplně jako spadne bradečka, když to je neskutečně jako dokonalý. A opravdu je. Je to hodně muzikálový. Na to, že to je teda jako hudba k filmu, tak právě že kvůli tomu, že Lin-Manuel Miranda se spíš soustředuje na muzikály, tak je to takový hodně muzikálový, jsou tam takový muzikálový prvky. Ale jako fakt si to pustíte, když už si nepustíte ten film, tak si aspoň pustíte nějaký písničky, to najdete na YouTube. Já vám ještě tak dolů pro linku jednu moji oblíbenou, protože já jsem si i stáhla ten soundtrack a poslouchám ho v autě. Poslouchám teda, když jedu s dcerou, ale asi přiznám, že ho poslouchám i když jedu sama, protože to je taková latinskoamerická hudba. Krásný, je to fakt krásný. A myslím si, že ten hype, co ten film má, že to má opravdu zaslouženě. Takže určitě vám do Encanto to jmenuje, určitě vám to doporučuju, fakt krásný. Jsem se teď úplně zakecala do toho, ale fakt je to teď úplně moje srdcovka. Tak, další tip takový je účet Instagramový a YouTubeový, prostě to influencer, jmenuje se Modern Millie.
je to mladá holka, která učí vlastně, jak být úspěšný na Instagramu, na YouTube, na různých jako sociálních platformách. Pokud používáte ty platformy pro svoje podnikání nebo pro svůj blog, jako já, tak určitě vám doporučuji sledovat Modern Millie, protože ona opravdu dává skvělý tipy, má skvělý videa na YouTube i právě s tipy, jak se zvýšit popularitu vlastně na sociálních platformách, a opravdu má to takový jako hezky vysvětlený, že se to na ní hrozně dobře kouká a je hrozně příjemná, takže určitě to doporučuju. A pak tady mám poslední, což je hra, jmenuje se to Wordle, je to hra na vlastně online. To je spíš pro lidi, kteří umí anglicky a chtějí se trošku zlepšit třeba v angličtině nebo chtějí nějakou challenge trošku, tak je to vlastně hra, kde vy máte 5 prázdných políček a vy musíte zjistit, jaký slovo vlastně, tam je každý den je tam nový slovo a vy musíte to slovo vlastně zjistit, takže vy napíšete třeba, já nevím, peace slovo, který má 5 písmenek a ono vám to ukáže, který ty písmenka jsou správný, který jsou na správném místě, nebo který jsou správný, ale na špatném místě, nebo který tam vůbec nejsou. Máte 6 pokusů, abyste to slovo sestavili, nebo 5, teď si nejsem jistá, 5 nebo 6, myslím, že 6 pokusů, abyste to slovo prostě zjistili, který to slovo je. Je to docela zábavný a někdy to pěkně těžký teda. Ale myslím si, že pokud mluvíte anglicky, tak byste to určitě měli zkusit. Je to takový jako, že si můžete dávat nějakou challenge v rodině, kdo to udělá třeba na méně pokusů. Myslím, že můj nejlepší jsou 3, už je na 3. pokus. Tak to je poslední tip za tenhle měsíc, za měsíc leden. A doufám, že se inspirujete a mějte se zatím krásně.